Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u dalších Hvězdných rad. Dnes se podíváme na období, které je před námi, a to je 14. až 27. října. V pondělí 14. října je Luna ve znamení Berana. Ve své ubývající fázi jsme po úplníku, takže mnozí, a zvláště Berani, můžou být takový unavení, můžou mít prostě špatnou náladičku, může jim být takový úouvej, je začátek pracovního týdne, takže by jsme měli dobře rozložit práci a i odpočinek, relaxaci. Slunce je v sextilu s Jupiterem, což je velmi krásná astrologická konstelace, taková pozitivní. A vlastně symbolem tohoto dne je zvon. To je rozvíjející se ženská energie. Měli bychom věnovat pozornost péči o druhé, ale i o sebe. Lásce ve všech podobách, navzájem si pomáhat a být na sebe hodní. Tyto dny bych doporučovala kombinaci modré barvy, červené barvy. Z kamenů můžeme vybrat třeba chryzoopál anebo červený korál. Zvůní uklidňující levanduly anebo meduňku a kvalita, živná kvalita těchto dnů je ovocně bílkovinná. Jsou před námi 3 dny, a to je úterý, středa a čtvrtek, 15., 16. a 17. října, kdy Luna bude ve své ubývající fázi procházet zemním znamením Býka. Ta energie je vždycky taková stabilní, klidná, a můžeme věnovat pozornost vlastně pořádku v oblasti materiálních věcí, našich financí. Můžeme si dělat plány do budoucna, jak co vydělat, jak co uložit, jak s našimi financemi dobře naložit. Pozorní bychom měli být z oblastí těla na krční páteř a štítnou žlázu. V těchto dnech se nedoporučují operace a zákroky právě v těchto oblastech. Takže nám prospějí masáže a pěstění našeho těla. Můžeme zajít někam na kosmetiku, nechat si vyčistit pleť, anebo doma prostě věnujeme pozornost kůži, pleti celého těla. A v úterý 15. je takovým symbolem tohoto dne zrcadlo. A to už víme, že vlastně zrcadlo odráží to, co vidí. Takže se můžeme vlastně ponořit do svého nitra a opravdu uvěřit tomu, že to, co se děje kolem nás, jak na nás reagují druzí lidé a tak dále, že se vytváříme v tom vnitřku, že to jde z nás a opravdu nemůžeme na někoho nic svádět, proč se věci dějí tak, jak se dějí, protože je to v nás, my to vytváříme. Mentálně přitahujeme to. Ve středu toho 16. října je takovým symbolem pavouk a to je pozor. Můžou nás stíhat různé nepříjemnosti, problémoví lidé, potíže, věci se vlečou, nic nejde tak, jak bychom chtěli. Takže ve středu buďme opatrnější na všechno, více se koncentrujme. Ve čtvrtek toho 17. října je vlastně takovým symbolem orel. Orel nám přináší energii, sílu, nadhled nad věcmi, které řešíme, takový jaký duchovní přerod. V těchto dnech symbolu orla se také doporučuje půst, takové soustředění. Z barev, které bych chtěla doporučit, je to určitě béžová, růžová, můžeme vybrat achát z kamenů, můžeme se ozdobit šperkem s rubínem, a zvůní určitě růži nebo cedr. A živnou kvalitou těchto dnů je sůl. A je tu závěr pracovního týdne, pátek 18. října. A přichází vzdušná energie znamení blíženců, protože Luna bude procházet znamením blíženců, a to i v sobotu toho 19. října.
Takže můžeme se připravit na to, že takové ty věci, co se týče různých dohod, spolupráce, komunikace s ostatními lidmi nám budou snadněji, lehce. Budeme mít takovou společenskou náladu, budeme se chtít s druhými setkávat, bavit, užívat si. A k tomu je právě pátek, který je vlastně dnem Venuše, Vendredi. Sobota je den volna, takže v sobotu si můžeme udělat taky čas na své přátelé, na rodinu, na své koníčky. Takovým krásným symbolem toho pátku jsou koně. A koně to je pohyb, to je síla, energie, touha něco dokázat, doběhnout do toho cíle jako první. A sobota má symbol Ganéši, slona Ganéši. A to je velmi silný magický den, kdy se můžeme ponořit do svého podvědomí, kdy můžeme studovat, meditovat, učit se. A takže to jsou dny velmi příjemné. A mohla bych tedy doporučit z barevného spektra třeba zelenou, fialovou, z kamenů flory, anebo amazony a zvůní vlastně ty, které podporují ten respirační systém, takže borovici nebo mátu. Živnou kvalitou těchto dnů je tuk. V neděli 20. října a v pondělí 21. října bude procházet luna vodním citlivým znamením raka, čili voda nese emoce. Znamení raka nás ovlivňuje, že hodně usilujeme o klid a pořádek v našem domově, doma s našimi blízkými. Jsme možná trošku přecitlivělí, někteří z nás sáhnou i k nějakým prostě výčitkám, manipulaci, takže s tím opatrně, neřešme žádné spory. A v neděli je symbolem tohoto dne krokodýl, což je den docela náročný. Doporučuje se očista těla, očista mysli, taková, jakože máme si vlastně věnovat se sami sobě, udělat si chvilku pro sebe, odstřihnout se od všeho, od všech starostí, od všech plánů a opravdu čistit tu hlavu. V pondělí 21. je silná energie pod symbolem znamení, teda pod symbolem medvěda, což je taková mužská, jangová, silná energie, která nás nutí něco vytvářet, tvořit. Chceme změny, chceme pohyb, chceme akci, aby se něco dělo. Takže to je taková silná, tvořivá, mužská energie, která nás bude ovlivňovat. Z barevného spektra bych vybrala různé jemné, pastelové tóny, třeba béžové nebo modré, z těch kamenů třeba jaspis obrázkový nebo akvamarín. Z vůní třeba ambru nebo santal. A živnou kvalitou těchto dnů jsou sacharidy. Je před námi úterý 22. a středa 23. října. Energie lva ovlivní cyklus luny v těchto dnech, takže můžeme být takový spíše více společenští, chceme se předvádět, dobrá nálada a taky určitá míra soutěživosti. Luna v úterý bude v takovém krásném aspektu, luna sextil Mars, kdy teda budeme takový aktivní, podporuje tu ohnivou aktivitu toho lva. Ve středu 23. vstupuje slunce do znamení štíra. A vlastně, když je luna ve lvu, tak bychom měli dávat pozor na cévní systém, na srdce. Měli bychom zajít ke kadeřníkovi, nechat si udělat novou barvu, střih na podzim, změnit svoje image, kapku. V úterý je symbolem tohoto dne také medvěd, ta silná jangová energie, a ve středu je to želva, což je zase takový náročný den, kdy nám věci jdou pomalu, musíme hodně věřit svoji intuici, abychom vlastně vnímali ty energie, ty situace, ty lidi kolem sebe, aby jsme věřili sami sobě, co vnímáme, co cítíme a tím se vlastně řídili.
Tím bychom se měli řídit. No. Barvou, která se hodí pro tyto dny, je modrá nebo žlutá. Můžeme vybrat chryzopras, anebo žlutý opál, zvůní geránium, nebo ilang-ilang. A kvalita těchto dnů je ovocně bílkovinná. Je před námi závěr pracovního týdne, a to je čtvrtek 24. října a pátek 25. října. Energie těchto dnů je zemní, protože Luna bude procházet zemním znamením Panny. To je taková kvalita, kdy vlastně chceme dávat věci do pořádku, chceme nějaký systém, řád, musíme se koncentrovat, jsme pozorní na své zažívání a zase se věnujeme svému tělu, pleti. Nedoporučují se určitě žádné zákroky v oblasti zažívání žaludku našeho. Ve čtvrtek je symbolem čtvrtku žába, takže to jsou zase, také se tomuto dni říká bláto, kdy se na nás lepí různé nepříjemnosti, takže buďme opatrní a opravdu dělejme věci vědomně. V pátek je takovým symbolem žezlo a to je zase vlastně symbol, který nám dává energii, jasný pohled, rozhodnost, a chceme vládnout nad svým životem, nechceme být vlečeni druhými nebo těma situacemi, které projdou. V pátek je taky taková zajímavá konstelace Venuše v sextilu na Pluta, čili ty situace kolem nás můžou trochu nutit do takových vážnějších životních rozhodnutí v oblasti lásky, vztahu, partnerství. Takže buďme opatrní a rozhodujme se po zralé úvaze, než něco řekneme, než prostě s druhými řešíme vlastně s těmi blízkými lidmi vztahové záležitosti, tak buďme, važme každé slovo. A takové barevné spektrum pro tyto dny je zemní, hnědá barva, doplněná třeba růžovou pro takové zjemnění. Z kamenů bych vybrala krásný růžový morganit a nebo bronzy a zvůní rozmarínu nebo růži. Živnou kvalitou těchto dnů je sůl. A máme před sebou víkend. Sobotu 26. října. Jak to utíká pěkně. Takže Luna bude procházet vzdušným znamením Vah ve své ubývající fázi. A takovou pěknou konstelací je Luna v konjunkci s Marsem, která nás bude nutit prostě k tomu, aby jsme byli aktivní, aby jsme šli do přírody, aby jsme se pohybovali, aby jsme chtěli nějaké zážitky. A takže to je taková příjemná konstelace a symbolem tohoto dne je lotos. Takže to je zase cesta ke změnám, takové nějaké usebrání duchovní a touha po transformaci. Jak v oblasti osobní, partnerské, tak i třeba té profesní, pracovní. Takže v neděli 27. října a je Luna také ve Vahách a to jsou dny, kdy hledáme vlastně rovnováhu. Budujeme vztahy, snažíme se být tolerantní, milí, jsme pozorní na práci ledvin, podpoříme práci ledvin pitným nějakým režimem. V těchto dnech podzimních vlastně raději nějaké teplé čaje, nálevy bylinkové a tak dále. V neděli je také Mars v kvadratuře na Saturna, takže buďme opatrní, abychom vlastně nešlápli vedle, tak právě, že třeba v komunikaci s partnerem, s rodiči a tak dále. Takže můžeme se lehce vyhnout nějakým problémům, když budeme vlastně uvažovat nad každým slovem a budeme podporovat toleranci. Symbolem tohoto dne je hydra. Takže bychom opravdu, to je zase podpora toho, co jsem říkala vlastně před chvilkou, že nemáme řešit nic důležitého, nikomu nic vyčítat a tak dále. Odpočineme si od všech nějakých problematických
záležitostí, protože ta neděle, tak si dáme něco dobrého a v ubývající fázi můžeme si dopřát také více. Takže ve dnech luny ve vahách můžeme doporučit zelenou barvu, karminovou barvu, z kamenů třeba almandín, nebo malachit, zvůní, mimózu nebo vanilku. A živnou kvalitou těchto dnů je tuk. Děkuji a budu se na vás těšit příště, kdy nahlédneme do dalších dnů konce října a začátku listopadu. Do té doby se mějte krásně, ať se vám ve všem daří. Naschledanou.